Čau ty lidi, dnes se podíváme na jednu celnici na naší jižní hranici. Ale ještě předtím se můžete podívat na shořený autobus. Nyní již samotná celnice, která je v tuto chvíli na prodej. Domnívám se, že zbytek videa mohu nechat bez komentáře. Děkuji vám za sledování a budu se těšit zase u nějakého dalšího videa na tomto kanále.